Tak, čus, vítám vás u nového videa. V dnešním videu budeme mít silvestrovský díl, silvestrovský speciálek, říkejte si tomu, jak chcete. Za malou chvíli uvidíte všechny záběry z roku 2020, který jsme viděli. Který jste viděli některý, některý ne. No, takový nějaký menší sestřih, bohužel mi nic lepšího nenapadlo. Žádný nepovedený záběry tam moc nemám, žádnou pardy se nevymyslel, nic vtipného. Bohužel, mrzí mi to, musíme něco vymyslet. Musím si nechávat víc těch nepovedených kousků z těch videí, aby aspoň byla nějaká sranda. No, a jinak, jaký byl rok 2020? No, už od první čtvrtiny stál za prd, protože byl koronavirus a koronavirus nám všechno zkazil a skurvil, takže koronavirus to je špatná věc a doufám, že ten příští rok 2021 tak na hovno nebude. Tak, teďka kdybychom se měli krátce shrnout, co v tom roku bylo ale na našem kanálu, tak na našem YouTube kanále bylo obrovský zvětšení odběratelů. Já jsem na začátku tohoto roku v novoročním vlogu říkal, že máme 150 odběratelů, až bych měl úplně brutální radost z toho, co je úplně nemožný, a to, kdybychom měli dvojnásobek na konci tohoto roku, tedy 300. A za začátku to tak by skutečně vypadalo. A ty jako Felici vás moc nebavili, všechny tři samozřejmě. A hlavně já jsem to natáčel takovým divným stylem, takový ty popisky, žádný náhledovky, já nevím, prostě moc lidí to neznalo. A už třeba náhledovka Felice do šrotu a už to, ano, vyšvihlo se to video do nějakam do šílenství. A pak přišly ty Fábie a ty mi taky pomohly. A pak i Oktávka v PDčku, o který byl hlavně příští rok. No a najednou my nemáme 300 odběratelů, jak jsme chtěli dvojnásobek, a my máme čtyřnásobek. My máme místo 150, takže dvakrát, tak to je 300, a my máme 4x, máme 600 odběratelů, říká 603, to je úplná bomba, ty vole, já k tomu nemůžu ani věřit. Takže příští rok, co pro vás chystám, to si řekneme příští rok, samozřejmě, a což bude zítra, bude novoroční vlog. Teďka se teda ve zkratce řekneme, za tuto vám teda moc děkuju, za 600 odběratelů, motivuje mi to k tomu zdokonovat pro vás ty videa, vydávat je častěji a zajímavější videa pro vás dělat, který by vás mohli bavit. No a co jsme viděli tento rok? Tento rok už jsem zrušil takový to klasický, napřed to byl Fabia vlog, pak byl Felicia vlog a to vás, no to se moc lidí nekoukalo, protože když někdo něco potřebuje vidět, tak se něco dělá na autě, mi bylo řečeno od spousty lidí, tak si prostě má vyhledat a Škoda Fabia třeba, 1.4 MPI a tohle. A ne Škoda Fabia, pod tím to nikdo hledat nebude a skutečně ta rada byla dobrá, to jsem to už, třeba Škoda Fabia 1.4 MPI, výměna, já nevím, vole, rozvod, takhle si to lidi vyhledávají, ne, vole, Škoda Fabia, vlog, dělám rozvody, dělám tuto a tuto, ne, takže toto skutečně pomohlo, co dá mi vyšvihlo hodně, asi úplně nejvíc ze všeho, to byla ta Fabia, která měla na to 448 tisíc tenkrát, když jsem ji koupil. To vás taky vyšvihlo a hodně motivovalo, bylo to pro vás hodně zajímavý. No a co bych vám ještě pověděl, ty vogo? Takže tento rok jsme ještě začali natáčet seriál Sneaker Star, který má nejméně 15 dílů, nejsem si říkal jistý, skoro asi 15 dílů. S toho mojí další koníčku, mojí sbírce bot. Každým dílem si představíme nějaký boty, co mám ve sbírce. Příští rok to budeme pokračovat. Pak co bylo tenhle rok, co se týče automobilů, tak to se vyšvihlo hodně, ale už mi ty auta nebaví. Tak příští rok, tak to bylo Škoda Felice na 3 MPI, ta v té metalíze, na té jsme hodně dělali, pak na té Triumfce jsme hodně dělali, něco málo i na té naftové Felice jsme dělali. Potom jsme teda pořídili Fáby, napřed to byla ta pistáciová 1.4, a pak to byla ta modrá, volítaná 1.4. Tuto vás hodně bavilo. Hlavně to video o tom, jak jsem představoval tu 1.4, jak tam byly ty kilometry. To hodně lidí zaujalo, hodně lidí se na to podívalo a hodně odběratelů přibylo. A přesně od téhle chvíle, od toho září, to už někdy v září jsem měl nějakých 270 odběratelů, ale už jenom to úplně začalo lítat. Jo. Lidi vlastně objevili novýho youtubera, se dá říct. No a rozhodně teda příští rok budeme pokračovat. Brácha to bude mít Felici, takže uvidíte video o Felici a já teda už příští rok žádný auto kupovat nebudu.
To je prostě, jsem koupil Felici, dvě Fabie a Octavy. Jsou 4 auta za rok, 6 celkově. A prostě tuto svoje 6. auto si chci celý příští rok nechat. Co se bude dít, to si řekneme v příštím videu. A, no a potom se týče motorek, tak ty právě příští rok pro vás chci zase vylepšit. Toho bylo naopak velmi málo. S tím skutrem Peugeotem jsme si neukázali vůbec nic. A už má zase to. Potom, co jsem chtěl říct, ty vole. Žádný skútry nebyly, s babetama taky pořádně, vlastně vůbec nic jsme si neukázali, taky chyba, že jo. A koupili jsme Pioneer 21, toho jsme zrenovovali, tak nějak jako amatérsky, rychle, lehce, mezi tím, co byla první vlna korony. No a to jsme si koupili Javu Betku spíš, Champ CCM50Q2, měli jsme to od 630 km do 3080 asi, zhruba. No a příští rok pro vás plánuju jinou motorku, která by měla plnit to samý, z té skupinu AM, 50 s papírama. A na to se můžete taky těšit, protože chci zase v létě prostě lítat na motorce. Ale prostě ten rok 2020 stál za prd. A taky nás stál hodně peněz, protože jako kupovat tolik aut a tolik věcí, tak to by docela hodně velká kravina. Proto si chci nechat tady tu oktávku, dokud neuhnije zadní náprava, jo? Tak aspoň tam budou ty kilometry. Ale upřímně třeba rozvody se mi na ní dělat nechce. Dvojhmotář odejde někdy za 150 tisíc, tak to se mi taky moc dělat nechce, já nevím. Takže uvidíme, no, co bude dál, no. Já prostě příští rok chci šetřit už konečně peníze na auto, který opravdu chci. Zatím mám, je to Škodovka teda. Není to žádný veterán, je to novodobý v podstatě, z hlediska toho, co mám teď. A na to chci šetřit, ale za celý příští rok se mi na to nepodaří našetřit. Že to bude otázka tak minimálně 2 let, vidíme. Takže tak no, takže se mějte. Užijte si tedy ty nepublikované záběry, těšte se na příští rok. Zítra už začneme natáčet, jak na nový rok, tak po celý rok. Řekneme si jak nějak blížší informace. Měsíční informačky vám točit nebudu, o to nemáte zájem, takže vždycky v nějakém videu, co bude ke konci měsíce, si v rychlosti třeba řekneme jenom, co plánuju za videa, co by vás mohlo zajímat. Na to se můžete zhruba těšit a tak. Uvidíme, snad se mi to povede. Takže se mějte, užijte si to, dávejte odběry, lajky, komentáře, sdílejte to, ať se to dostane mezi ostatní lidi, který by to mohlo zajímat. A mějte se. Čus. Počkej ještě.
Thank you.
pojď. A. Už to jede. No jo, ticho buď, já natáčím. No. A tady toto bych všechno nejradši vzal s sebou domů. He. To bude dobrý. He. Hej, stočím si do prdeli. Sledujte cigánskou úpravu. Tak a teď si to beru dom, ty bílý hlavy.